Tak přátelé, Vladek má 35 metrů z Bčka, má za sebou. To na chvíli já to, já vám posilňuji. Tak přátelé, Patrik už sahá Bčko nahoru. Přátelé, Patrik má Bčko nahoře, nyní se zvízá dolů, já připomenu, musí srdcátnou, to dá předposlední šprusli, která je označená. Výborně tu má za sebou a teď Patrika čeká smotat dvě hranice B na jednoduché a vložit je do boxu. Pojď, jde ti to pěkně. Pojď, zaber, ale pojď. No, pojď, pojď. Tak zaber, pojď. Ne. Můžeš tady sami jít? Já mu běžím s tebou. Ne. A můžeš tady sami Proč ne? Ne. To myslím, že tam vyšlo. Nemusíš běžit tak rychle. Já si dál být. Pojď. Já jsem se nechtěla, jenom tě to. Tak, pěkně. No, tak, chytí. Dobrý. No, dobrý, pojď. Pojď, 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 pojď. Děkuji. Tak a makej, makej pro další. Běž dobrý, pojď, pojď. Tak přátelé, Patrik už dodá další hadici a má zatím čas 3 minuty a 6 sekund.